Máme tady skořápky a lodičky, jo. Každému jedna. Tak já bych poprosil Tomáše, začne, je tady lodička se jménem Podroužek. To se hodí k tobě. Oba dva už jste skončili v Českých Budějovicích. Tady máš zapalováč, zápa, jo. Asi to tam nejdřív polož, ne? Jo. A pak to zapal. Jo, to je lepší, jo? Jako po jednom to budeme dělat, jo? No, po takhle. Jednom. Aby se nespálil, jo? Tak. Aha. Je, a kam ho to vane? Tak, a uvidíme, kam to popluje, my ty směry potom řekneme. Tak šmíca, tady je, tady tykač. Tykač. Ano, tykač, to je pro tebe. Protože Pavel Tykač bude asi spjatý tedy se Sláví. Co ho to napadlo, člověče? No, to víš, tak... A necháme to plout. To se takhle... Jo, ráno zbudíš, seš miliardář a řekneš, co ještě nemám. Tak, pro Švanciho, průseráře, tady mám tři borce z Belmonda. Coufal, Brabec, Kuchta. Kam je to zavané, to mě kluci, zajímá. Kluci, tohle vám neodpustím, že jste se byli někde vožrat. Jak bez tebe, myslím. Jo. Tak to zapál. Beze mě, vole. Pak tady máme pro Jakuba Spartiana Ivana Haška. A protože... co ten Fenin? No, Fenin... Teplice, to jsou Teplice. To jsou Teplice, takže vem si Ivana Haška. Je tu repre někde? Nejde tady repre. No, ale je tam třeba Německo, jo? Německo to je vlastně... Já ho dám na střed a uvidím. Dej ho na střed a kam schválně popluje. Ten tykač nám nějak zahybá do Brna, ty vole. No právě. Brzdí. A Marka, poprosím o Fenina, to mě taky zajímá. Proč já mám mít zodpovědnost za osud tohle kluka? Tohle je hodně důležitý, kam tahle lodička popluje, ale máme tam třeba Miami, jo? Miami? Miami. Je, tykače. Já to zachráním. Tykače do Brna a Feňu dáme na střed, počkej, takhle. Ale Ivan Hašek je směr Miami. Tak Haša drží, samozřejmě. No je, protože to jsou, Slávy, protože tady dělají vlnu s těma. Pozor, Coufal, Brabec, Kuchta ke Slávy. Ano. Ke Slávy. Ke Slávy. To vypadá, že asi bude hrát na nějaký přátelák na Slávy. A Podroužek Sparta. Ale tykač se nechytne. Podroužek Sparta. Zaplať pámbu. No tak. Podroužek bude asi ve Spartě. Ten už nehoří. Tykač nehoří a zkus ještě resuscitovat Fenina. To nepůjde. Hlavně, že půjde aspoň. No nic, tak jako... Ne. Už je zase potopenej. Máro. Tak necháme to ještě chvilku plout, než to vyhodnotíš. A pojďme si to, přátelé, vyhodnotit. Jak to dopadlo teda? To dopadlo? Vypadlo to úplně tak, jak jsem čekal. Všechno se cpe ke Slávy. Tykač je u Slávě. Tykač u Slávy a ty tři kluci zřejmě se vrátí do nároďáku, protože jsou budou na Slávě přátelák, takže... Aha. Podroužek je jasně ve Spartě. No, to je dobrý angažmá, ne? No. To je zajímavý. Ivan Hašek, jako směruje ho to ke Spartě, ale pořád je to Miami. Je to Miami. Tak to dovolená. Ne, tam je mistrovství světa potom. Kluci, ale dívejte se, Brno vůbec nic. Ne vůbec. Brno, všichni jsou tam, úplně jako od Brna nejdál, co to jde. Je tu i Saudská Arábie, to jsem si taky myslel, že Ivan Hašek, když by to nevyšlo směr Německo, ale máme tady Německo, Anglii, tam taky jako ale nic, Miami je Amerika, že jo? A v Americe je mistrovství světa. To je pravda. Za dva roky. Takže by toho trenéra nároďáku dělal asi. Možná by to mohl ještě... Až po euru třeba. Třeba buď po euru, nebo třeba teď už uvidíme. Tak třeba to jenom znamená, že tam postoupíme, dlouho jsme tam nebyli. Právě. Jinak já měl, to by bylo dobrý. Já měl ty tři hříšníky a já si myslím, že to dopadne dobře. To dopadne dobře. Co ten Martin Fenin, tak můžeme nějak ještě pomoct? Nebo... Já si myslím, že jsme se domluvili teďka, že Kuba Kohák, jak to skončí tenhle díl, tak ty musíš zařídit, ať se na tenhle díl vůbec nedívá. Dobře. To znamená, vytáhneš ho dneska na kávu. Neslibuju, ale pokusím se. Děkuju. Není to úplně dobrý, no. No jo, no, ale tak to je, to za to nemůžeš. Ale kdo po to byl Mára Tacík, ne? No. Jako nakonec se bude říkat, že Fenina potopil Tacík. To jsou jenom skořápky, no tak bude mít trošku vlhčí rok akorát, no. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.